Přátelé, začalo nám finále Úpce versus Nomad, kategorie Open v rámci šance 3 Tour do Vestu v Kutné Hoře. A už jenom posledních necelých 10 minut nám odhalí vítěze kategorie Open, jestli to budou Úpce hrající v bílých dresech nebo v černých jejich soupeři tým Nomad. Tak po 2 minutách zatím vedou Úpce nad Nomad 6-2. Skoro 10 minut uvedeme k tomu, že do toho finálového utkání vstoupilo něco lépe, teď 6-3. Odehráno 2,5 minutky, 6-3, Úpce stále vedou, teď se nebudou muset bránit, je to míč pro bílé, to znamená pro Úpce. Naopak druhá strana se ubránila, Nomad tedy vybojovali šanci stáhnout rozdíl ve skóre ze 6-3. Ještě stále spousta času, hraje se bez faulů, nebo minimálně se ty fauly nepískají. Viděl šok. Další dvojkový pokus pro Úpce, ale krátký, 6-3 tedy zůstává. Osm 5 vedou Úpce nad Nomad, 3,5 minuty za námi. Zatím tady Úpce blíže k prvnímu místu a vítězství v kategorii Open.
technická chyba. Pro sebe. A bohužel, škoda. A nevadí, náskok pro Hudce stále je, hra pokračuje. Noumec to zkouší za 2, pouze do třetí obroučky. Ani na podruhé, neskok pro Hudce. Hudce tak můžou směřovat své snažení k rozšíření náskoku, ale to se v tuhle chvíli nepodařilo. Noumec tak opět mohou snížit, což se stalo 8-6. A je tam dvojka pro Noumec, máme srovnáno 8-8. Takže tenhle koš neplatil a drama bude pokračovat. 8-8, už jsme za polovinou základní hrací doby. Dobrá obrana pro Hudce. Tak je tady další. Po dlouhé době tu máme změnu skóre a to pro Hudce 10-8. A další koš pro Hudce 11-8, 3 minuty 40 vteřin do konce základní hrací doby. Tak potom, co Noumec stáhli, Hudce opět odskakují a tohle byl shot flag. Po trestném hodu se skóre nemění, 12-8 tedy zůstává, 3 minuty 19 oficiální časomíra. A Noumec pokračují na míči, bohužel. Pěkná rychlá kombinace zakončená spod koše 13-8 pro Hudce a dvoubodová odpověď, Noumec. Časomíry jsme ukrojili téměř další minutku, 2:30 do konce, pěkná individuální akce pro Noumec a snížení na 13-11. Tam svítí na skóre ve prospěch borců v bílých dresech, hrající pod názvem Hudce.
Už faulem pro Nomad. 13-12. Tak stresného hodu to na tu plichtu nestačilo. 13-12 zůstává na scoreboardu, ale až doteď další dvojka Brovce 15-12. Minuta 40 do konce základní hrací doby. Posledních 45 vteřin v finále Úpce 17, Nomad 12. A ani tímto útokem borci s tím Nomad nesnížili. Tak borci s tím Úpce už taky šetří čas. A nakonec se zakončili takovou pěknou individuální akci do 18-12, čekáme posledních 10 vteřin, takže už teď je to víceméně jasné, ale musíme si ještě oficiálně počkat ty 3 vteřinky. Ani tahle střela a máme dobojováno vítězem kategorie Open se stávají borci z týmu Hubce. Bajar, Damir Mutbat a Bajara Sangyargal. So guys, sorry for the pronunciation, but we wish you the best for the second place and shake the prize money for 8,000 Czech crowns.